Partnerem následujícího pořadu je Pardubický kraj. Dobrý den, vítám vás u dalšího Dne s Pardubickým krajem. S naší kamerou jsme vyspovídali hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického a radního za životní prostředí, zemědělství a venkov Václava Kroutila. Téma bylo jasné, jak je na tom Pardubický kraj s ekologií a jaká místa s ekologickou zátěží trápí kraj nejvíce? Tak jsme jeden z krajů, který se poměrně úspěšně stará o likvidaci starých ekologických zátěží. Nejsem si úplně jistý, jestli je zájem i v ostatních krajích, protože to musí posoudit někdo jiný, ale to, co se u nás nějakým způsobem odhalilo, tak se snažíme i nějakým způsobem, řekl bych, s tím popasovat a většinou ty staré ekologické zátěže vymístit a nějakým způsobem ekologickým zlikvidovat. My v poslední době jako Pardubický kraj jsme řešili výtku v Brněnci, protože to jsme považovali za ekologickou zátěž velmi nepříjemnou, kterou někdo musí řešit, protože samotný vlastník a původce se k této zátěži nehlásil. Obdobným způsobem jsme řešili bor u Skutče, kde více jak 5 let byl sklad pneumatik, které v minulosti zahořely a bohužel doposud se nenašlo řešení, takže Pardubický kraj se k tomuto postavil čelem. No a samozřejmě existuje jedna obrovská zátěž, historická, takzvaná zátěž se státní zárukou, a to je zátěž v oblasti Syntézie Pardubické, protože ať Stoch 1, Stoch 2 či další lokality, tak je potřeba v brzké době odstranit. Problém ovšem je, že stát neplní svůj závazek, který v rámci privatizace Syntézie dál, to znamená doposud ještě neposkytl prostředky na odstranění ekologické zátěže. Tyto věci se strašně vlečou a bohužel prostředky určené na odstranění těchto starých ekologických zátěží tak jsou velmi omezené. Jenom Pardubice a ta zmíněná Syntézie by potřebovala řádově miliardy korun. Na druhou stranu samotný vlastník se snaží odstraňovat ekologickou zátěž prostřednictvím čističek odpadních vod a tak dále, ale to, o čem se bavíme, jsou ekologické zátěže opravdu desítky let staré. Letos se podařilo odstranit nebezpečnou skládku sboru u Skutče. 5leté martýrium, kdy se obyvatelé báli požáru a úniku látek do ovzduší ze skládky pneumatik a nebezpečného odpadu, je tak u konce. Reportáž nachystala moje kolegyně Věra Hofmanová. Když foukal vítr do vesnice, takže ten zápach byl patrný docela dlouho, často i teď, když vlastně to je schořelé spáleniště, tak je ten zápach cítit i nadále. Je to už 5 let, co obyvatele boru u Skutče ohrožoval týden trvající požár rozsáhlé nelegální skládky nebezpečného odpadu na okraji obce. Jen díky příznivému směru větru, který odváděl toxické zplodiny mimo zastavěnou oblast, nebyla obec evakuována. Přesto mnohé rodiny s malými dětmi, jakou má třeba Jana Chadimová, raději zamířili k příbuzným. Naplno se tehdy potvrdilo, že bor má na svém území časovanou bombu. Od té chvíle při jakýmkoliv setkání jsme apelovali na to, aby ta skládka byla odstraněna. Skládka na soukromém pozemku postupně vyrůstala několik let před požárem. Střídající se majitelé areálu sem postupně navezli téměř 3000 tun odpadu, nejen běžného komunálního ze širokého okolí, ale hlavně pneumatiky, kusy asbestových střech či starých obrazovek. Obrazovky, ano, teď se odklízejí zrovna, které se taky rozbíjeli nebo likvidovali způsobem, kterým neměli to dělat. Ta skládka si myslím, že omezovala všechny lidi. Za prvý to teda nebyla hezká vizitka, jako že bory vlastně uprostřed chráněné oblasti to lovcové maštele, takže se to sem nepasovalo jako ekologicky. Veškeré úsilí, aby vlastník skládku odstranil, bylo marné. Česká inspekce životního prostředí postupně udělila pokuty v řádu 100 000 korun, které nikdo nezaplatil. Poslední z majitelů, kterého místní označovali za bílého koně, skončil v insolvenci. Situace neměla řešení až do minulého roku, kdy Státní fond životního prostředí vypsal dotační titul, který vzhledem k obecnému ohrožení obyvatel mohl využít Pardubický kraj. Jsou to zbytky, které obtěžují jednak z hlediska ovzduší, jednak mohou ohrozit podzemní vody. Jsou tam těžké kovy.
veškerý odpad se odváží na dvě místa, většina na skládku nebezpečných odpadů do Čáslaví, menší část do skládky Lodín. Průměru odvážíme 200 až 250 tun denně, nakládka probíhá kontinuálně, je to asi přibližně 10 jízd souprav. Technické práce bychom měli ukončit do konce června maximálně. Likvidace skládky přijde na 22 milionů korun. Ke státní dotaci přidal Pardubický kraj 7 milionů ze svého rozpočtu. Budeme je samozřejmě vymáhat, ale myslím si, že výsledek je nejistý. Přesto kraj investici uznal za nezbytnou. Obyvatelé Boru se zbaví strachu. Nehezké vizitky celý region. Bor je součástí přírodní rezervace. Se začátkem sezóny se sem začnou sjíždět turisté, kteří se odsud vydávají do pískovcových skal a borových lesů. Je zde hodně turistů, borůvkářů, je zde přírodní rezervace Maštale, je zde prostě velký pohyb osob. Tak bude dobré, když do této doby práce budou fyzicky ukončeny a potom budou probíhat spíš ta papírová vojna. Na vyčištěném pozemku bude ještě nějakou dobu pokračovat monitoring podloží, který by měl potvrdit prvotní výsledky, že skládka nekontaminovala spodní vody. Protože správce konkurzní podstaty už avizoval, že pozemek po soukromé společnosti v likvidaci bude na prodej, začíná na něj pomýšlet obecní úřad. Jako parkoviště, nějaký hřiště pro děti, nebo pro... určitě by se tady našel způsob využití. Bylo by to krásný, jako určitě, až to bude všechno pryč a bude to... čistý prostor a tak určitě si oddychneme všichni. Tato reportáž náš pořad pro dnešek uzavírá a já se budu těšit u dalšího dne s Pardubickým krajem opět na viděnou. Partnerem pořadu byl Pardubický kraj.